Epidemická situace v kraji se nelepší. Hejtmanka vyzývá k dodržování opatření. Od holobytů v Rokycanech zmizela část odpadků. Znovu se ale začaly kupit. Dobrý den. Ty proslulé dlouhé zimní večery byly poslední dobou opravdu dlouhé, opravdu zimní a opravdu večery, že? Jaro se ale blíží rychleji, než se Adam Vojtěch učí finsky. Podle předpovědi by příští týden mohlo být až 15 stupňů nad nulou. Doufejme, že to znamená to vysněné světlo na konci tunelu. Jsou tu zprávy televize ZAK. Občané Plzeňského kraje mají poslední šanci zpomalit šíření koronaviru. Hejtmanka Ilona Mauricová vyzývá občany, aby dodržovali všechna nařízená opatření. V případě, že počty nakažených v kraji budou nadále stoupat, hrozí uzavírání nejpostiženějších okresů. Plzeňský kraj se ocitl v kritické situaci, kterou za celou dobu pandemie ještě nezažil. Počet nakažených stále roste, převládá britská mutace koronaviru a stoupá počet závažných případů. Pokud se nepodaří šíření nemoci zpomalit, hrozí i uzavření nejvíce postižených okresů. Zatím nám hejtmanka vyjednala další šanci, vše ale záleží na chování občanů. My jsme řešili i včerejší vyjádření pana ministra Blatného k tomu, že by mohlo dojít k závěře některých našich okresů. Já bych chtěla občany ubezpečit o tom, že jsme s paní hlavní hygieničkou zvážili situaci v našem kraji, i včetně tedy pana ředitele krajské hygienické stanice, a že jsem je požádala o to, aby dali našim občanům šanci. Je pravdou, že tady máme zcela v tuto chvíli evidentně velké množství, ne-li dokonce převládající té britské mutace. A ta se prostě vyznačuje velmi snadným, rychlým a poměrně zákeřným přenosem. Takže ta opatření, která do současnosti se zdála být dostačující, tak přestávají vyhovovat. Je tedy nutné všechna opatření skutečně důsledně dodržovat. Abychom nosili roušku nebo respirátor, abychom dezinfikovali své ruce a abychom dodržovali společenský distanc, abychom se snažili se co nejméně setkávat. Já bych chtěla požádat občany, aby mi pomohli, aby se chovali zodpovědně a aby mi pomohli. Mohli tu situaci zvládnout. V Plzeňském kraji už totiž docházejí lůžka pro covidové pacienty. Nemocnice naráží na personální kapacity. V nemocnicích Plzeňského kraje už je teď nejvíce pacientů covidových od začátku pandemie. Už jsme překonali dokonce i tu kulminaci v podzimní vlny. V současné době máme v nemocnicích akutní péče zhruba 170-175 pacientů, kteří se léčí z nemoci COVID-19, z nich 20 je na lůžkách intenzivní péče. V Plzeňském kraji jsme vytvořili další lůžka, která máme ve fakultní nemocnici a v Mulačově nemocnici. V současné době máme úplně plnou nemocnici v Sušici, v Domažlicích a ve Stodě a pacienty převážíme tedy mezi našimi nemocnicemi. Došlo pouze k jednomu vážnému případu, který byl převezen do Prahy, ale zatím tu situaci zvládáme. Jestli ta čísla nemocných, myslím tím covidově nemocných, dál porostou, tak už to budeme muset řešit i transporty do jiných nemocnic, popřípadě i do jiných krajů. To je věc, kterou jsem nikdy zažít nechtěl a hrozně rád bych se dostal do situace, že když bude mít někdo třeba autonehodu, tak prostě bude čekat někde v sanice. Z Plzně Michaela Adámková, televize ZAK. Úklid nepořádku kolem holobytů v Rokycanech začíná připomínat nekonečný příběh. Sotva obyvatelé domu část odpadků odklidili, na místě původní skládky se za pár dnů začal objevovat další odpad. Přitom k popelnici to mají lidé ani ne 10 metrů. Jak se tam situace vyvíjí, zjišťoval Míra Sedláček. Holobity na Žďárské cestě v Rokycanech, tak to tady vypadalo začátkem měsíce. Starý nábytek a další nepotřebné věci na hromadách, které vytvořili obyvatelé domu. Mezitím běžný komunální odpad, dokonce i před samotnými byty. Město tam přistavilo kontejner, aby si lidé vlastní nepořádek uklidili. My jsme na Žďárské cestě po kritice spoluobčanů přijali opatření, že jsme obyvatelům těchto obytných místností, tak jsme je nechali přistavit na jejich náklady. Dvakrát kontejner s tím, že úklid si provedou oni sami a kontejner zaplatí. Uklízeli, neuklidili to teda úplně všecko, protože zase jim byla velká zima. No a jestli to vydrží, no já bych na to nesadil ani korunu. Měl pravdu, například skládka domácího odpadu hned u domu zmizela. Za 3 dny tam ale zase někdo vyhodil pytel z odpadky. Přitom popelnice stojí jen o kousek dál. Odpadky se válí i před byty. Je to jako bordel všech, jako všichni, co tady bydlí, tak to je bordel všech tady.
starým bydlení. Je to ostuda naše, no já tady bydlím zkrátka, takže to bordel všech tady. To vidíte sami okolo toho, jaký tam je nepořádek, no a policie jezdí okolo, vyfotí si to a roky se nic neděje. I přesto, že město už odvezlo od holobitů dva plné kontejnery odpadu, rozhodně tady pořádek není. Jak vám napoví následující záběry, někteří obyvatelé holobitů si s pořádkem hlavu nelámou. Tím stavem, který tam je, nejsem spokojený, takže jim přistavíme ještě jednou kontejner za stejných podmínek. Obyvatelé holobitů musí uklidit všechen nepořádek. Pokud to neudělají, město jim neprodlouží smlouvy. Stejně pokud neuhradí svůj podíl na likvidaci odpadu. Tak to je jako problematický. No. Já nevím, to ideálně by bylo, aby se prostě tuhle ty lidi rozesadili, aby nebyli takhle pospolu. No. Hrozba ukončení nájemní smlouvy má sloužit i jako pojistka, že se podobná situace už nebude opakovat. Podepsali papír, že v případě opakování nepořádku jim nebude prodloužena nájemní smlouva. Nájemní smlouvu mají všichni podepsanou na 3 měsíce, po 3 měsících se prodlužuje. Některým obyvatelům končí nájemní smlouva už tento měsíc a musí se tedy snažit, aby nedošlo k jejich vystěhování. Miroslav Sedláček, Televize ZAK. Věděli jste, že labutě snášejí minusové teploty lépe než lední medvěd? Ke svému životu ale nutně potřebují vodu. V současné době jsou rybníky pokryté ledem. I když si myslíme, že děláme dobrý skutek, když jim hodíme kus rohlíku, ochranáři zvířat to nevidí rádi. Zvířecí záchranáři prosí Plzeňany, aby nekrmili vodní ptáky na boleváku. Na zamrzlé vodě jim totiž i obyčejný rohlík může uškodit. Labutě jsou severští ptáci, kteří velmi dobře snáší minusové teploty, dokonce vydrží mnohem víc než lední medvěd. Nicméně potřebují k tomu vodu. A pokud jim ta voda tady zamrzne a zůstanou tady na ledě právě kvůli těm vašim rohlíkům a kvůli těm vašim pochutinám, tak je vystavujete nebezpečí predace, samozřejmě bruslařů a samozřejmě to, že budou bez té vodní hladiny. Zvířata žijící ve volné přírodě se s tímto pro nás extrémním počasím dokáží vypořádat velmi dobře. Selekce slabších kusů navíc brání přemnožení a zvířatům prospívá. No si většina lidí myslí, že když jim přinese rohlík, takže to je pro ně něco jako světového, ale se v podstatě těm ptákům to zase až tak nic moc nedá. Vodní ptáci žijící na boleváku jsou monitorováni záchrannou stanicí v Plzni. Lidé o ně proto nemusí mít strach. Labutě krmit nechodíme, protože víme, že se to nesmí, je to tady napsáno už několik let a spousta lidí to dělá. Já nechodím, protože se jich bojím. V těchto mrazivých dnech je nejdůležitější, aby se labutě sami přesunuli ze zamrzlých rybníků na tekoucí řeky. V případě labutí zde, na boleveckém rybníku, je ideální variantou řeka Berunka, kam doletí za pouhých 5 minut. Záchranáři všem děkují, že zákaz krmení vodních ptáků na boleváku respektují. Bára Aubrechtová, Televize ZAK.